Čeká nás už 17. ročník tradiční akce Helikopter Show. Pro veřejnost je určený den 12. května a máme opravdu velmi zajímavý a velmi dlouhý program. Letiště se otvírá o 8:30, od 9 hodin běží doprovodný program, to znamená ukázky IZS všech složek, policie, hasičů, je možnost si prohlédnout velké množství letadel, závodních aut, speciálů. Samozřejmě možné navštívit také doprovodnou akci nebo druhou akci Rally Show. Jako takový letový program začne před programem, před 12. hodinou, což budou ukázky různých letadel, ať už historických nebo moderních, i stíhacích letounů. A hlavní letový program začíná ve 13 hodin a bude to již tradiční skupina vrtulníků, bude to samozřejmě hromadná nehoda, bude tady pro nás premiéra ukázka velmi historického a jediného lítajícího vrtulníku na světě Bristolu. Bude samozřejmě předvedení akrobatických letounů, takže naše dva velmi známé závodníky Martina Šonku a Petra Koštajna uvidíme ve svých speciálech. Překvapení takové bude účast i armády České republiky, ale i armády z Německa. Česká armáda přiletí, dá se všemi vrtulníky, všemi typy, ať už to bude Sokol, MI-171 nebo MI-24.